Zdravím všechny, já jsem Jarda a my si dnes ukážeme, kdo byl nejbohatší člověk v historii. Dáme 1000 lajků na dnešní video, nezapomeňte dát odběr a sdílet tohle video. Já nebudu zdržovat a začínáme. Píše se rok 1280 našeho letopočtu a na svět přichází člověk, který udělal velikou revoluci. V roce 1280 se totiž narodil člověk se jménem Mansa Musa. Byl to již 10. Mansa v pořadí, byl proto přezdívaný jako Mansa Keita I. V překladu to znamená král všech králů nebo císař. Narodil se do dost příhodné doby, kdy západoafrická říše, také nazývaná jako říše Mali, byla doslova na vrcholku svého rozkvětu. Celá země byla velice bohatá a právě proto dává smysl, že i každý jeden král, který nastoupil na trůn, byl velice bohatý. Slovo bohatý je u tohoto krále doslovné. Tento král by ani tak slavný možná po světě nebyl. Informace o něm by nejspíše zůstaly jen v Africe. Všechno to ale změnilo jeho nesmírné bohatství. K tomu se ale ještě dostaneme později. Píše se totiž rok 1312 a panovník na přibližně 25 let nastupuje na trůn říše Mali. Během své nekonečně dlouhé vlády, která trvá až do jeho smrti, odhadované na rok 1337, udělal spousta věcí. Proslavil se tím, že velice rád podporoval islám a dost ho ve světě propagoval. Není tak překvapením, že za svojí vlády vybudoval nesčetně mešit. Mnoho z nich stojí dodnes. Kromě mešit však postavil i mnoho univerzit. Můžeme tak s klidem říct, že se i staral o vzdělávání celé říše. Nikdo z nás nedokáže přesně určit, jak moc bohatý byl. Odhaduje se ale, že to byl nejbohatší žijící člověk na planetě. Jeho bohatství dokonce nepřesahuje ani majetek multimiliardáře a zakladatele Microsoftu Billa Gatese. O Billovi Gatesovi si ale můžeme zase povědět příště. Zpátky k Musovi. Jak už jsem řekl, doslova nic nepřekračuje jeho bohatství. Různé zdroje ze světa tvrdí, že jeho majetek byl 400 miliard dolarů, jiné, že 500 miliard dolarů a jiné zase, že jeho bohatství bylo tak ohromné, že se nedá vyčíslit. Ať už je to jakkoliv, nejvíce o tom vypovídá jeho pouť do islámského svatého města Mekky. Jeho pouť do Mekky pořádá roku 1324 a je povinná pro všechny. Odhaduje se, že do Mekky šlo přes 60 000 mužů, 12 000 otroků, spousta jeho sluhů a hlasatelé, kteří na sobě údajně měli hedvábí osázené diamanty. Už jenom tohle vypovídá o jeho nesmírném bohatství. Ať už to bylo jak chce, ať už měl jsem tam miliardu navíc, tak či tak se jedná o minimálně jednoho z nejbohatších lidí, kteří kdy žili. Tohle byl takový kratulinký, chcete-li dokument o nejbohatším panovníkovi na světě. Já vám děkuji za zhlédnutí, pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud jste to nový, odběr mi hodně pomůže, ale úplně ze všeho nejvíc mi pomůže, když budete video sdílet, protože jsem si tady s tímhletím dokumentem dal fakt strašně moc záležet. Já se s vámi loučím a zatím čus.